Dneska vstáváme, je středa, mitvoch. Po náročné noci jsme se vydali na rozcvičku. Řekni jo. Jo. Po dopolední výuce jsme šli na oběd. Čekáme na rozřazení na workshop. Grilovačka. Mňam. Čekuješ? Chleba. Čekuješ? Domoderovali soutěž Tvoje tvář má známý hlas, bylo to luxusní, všichni byli luxusní, je tady se mnou Evžen. Zdravíme vás s Evženem a mějte se hezky.